Já bych s vámi dneska chtěla mluvit o něčem, co se malinko týká toho, co mám tady jako na tričku. Je tam napsáno budoucí prezident. Tady ten týden teoreticky budeme v rámci Evropského parlamentu volit předsedu nebo předsedkyni Evropské komise a v angličtině je to President of the European Commission. Takže tam takhle přijdu, aby všichni věděli, pro koho hlasují. Já stejně dělám legraci, nicméně momentálně je radou navržená jediná kandidátka. Je to současná německá ministryně obrany Ursula von der Leyen. A já bych chtěla zmínit, jaký vlastně vůči ní mám třeba já výhrady. Protože pokud k hlasování dojde tenhle týden, tak já budu hlasovat proti. A chci, abyste věděli proč. Jak jste možná v minulý týden viděli na mém Facebooku, já jsem dostala možnost se na jednom setkání Uršuly právě s naší frakcí zeptat na jednu otázku. Já jsem se zeptala na copyright a copyrightovou směrnici. Hlavně proto, že ona je Němka a byla ve vládě v době, kdy teď těsně před eurovolbami i před rokem běžela nejvíc ta kampaň proti článkům 11 a 13, asi to pamatujete, Zachraň internet. A v Německu šlo třeba do ulic přes 250 tisíc lidí, takže je to něco, čeho si rozhodně jako součást vlády, ačkoliv ministryně obrany, musela všimnout. No, její odpověď tak nějak vyjadřuje celý dojem, který jsme z ní všichni v té místnosti měli. Nemastná, neslaná, žádný pevný názor. Jedna věc je, kdyby se proti nám extrémně vyhranila a řekla, ne, bude to takhle. Nebo kdyby naopak podlejzala klidně. Je to taky legitimní nástroj nějakého vyjednávání. Kdyby říkala, já vám splním tady ta přání a tohle, když mě zvolíte a podobně. Ne, ona neměla vůbec žádný názor. Na nic víceméně. No, což je o to zajímavější, že třeba teď po týdnu přišla s nějakými už silnějšími názory. Takže je pak otázka, kdo ji je vkládá do hlavy, nebo kde je bere a s kým má tedy různé dohody. Samozřejmě další věc je celá ta otázka copyrightu, na což právě odpověděla dost vyhýbavě a spíše to podporuje tu směrnici. K tomu jsem si tady pozvala německého piráta a ten se zároveň zabývá právě cenzurou internetu. Takže vám Patrik řekne něco ohledně toho, jak je to s takzvanou cenzuršulou. Mrs. von der Leyen is currently the German Minister of Defense, but she used to be a Minister for Family Affairs and as such about 10 years ago, she proposed the first internet censorship law, really, purporting to block child pornography websites, but basically it was about introducing internet blockades that would have been easy to circumvent, and lots of scientists advised against it. People were protesting on the street in the internet. We created this meme, Censurgula, which is a reference to her name and censorship. And so basically she created an emotional campaign that was not about facts. And I'm afraid she will do the same in the future. In fact, she didn't say that she was in favor of a surveillance moratorium, so there is more to come. She said that privacy needs to be balanced with innovation, which sounds like surveillance capitalism. She didn't say a word on transparency, she said nothing about citizen participation, which is a mess from a pirate perspective, and so not my president. Další věc, která je o ní hodně kontroverzní, je, že běží vyšetřování německé parlamentní komise ohledně nějakých zakázek na ministerstvu obrany, které dost možná přihrála nějakým kamarádičkům. Samozřejmě já držím presumci neviny, ale také si nemyslím, že bychom měli takového člověka automaticky nominovat do nejvlivnější a nejdůležitější funkce v celé Evropské unii, který bude určovat to směřování na 5 let. Jenom pokud má náznak takového škraloupu, protože kam to může vést, vidíme u nás v České republice s premiérem. Tady ten týden ve středu jsme o ní měli hlasovat, jestli se tedy předsedkyní komise stane. Jak jsem už řekla, já bych přesně z tady těch důvodů, co jsem vyjmenovala, řekla ne a hlasovala ne. Nicméně paní von der Leyen nás teď požádala o to, abychom hlasování odložili až do září, aby mohla vyjednávat. Upřímně, já s tím nesouhlasím a pravděpodobně budu hlasovat proti i v tomto případě, protože se domnívám, že nám svou pravou tvář naprosto jasně ukázala na tom minulém setkání a že její historie jasně zobrazuje, s čím máme tu čest a cokoliv, jakýkoliv čas, který dáme k vyjednávání, tak třeba povede k tomu, že vyjedná něco proti nám, třeba s nějakou jinou skupinou. Ale nemyslím si, že my
bychom měli být ti, kteří ustoupí z toho zcela jasného a podloženého názoru. Takže proto budu hlasovat proti. Díky, že jste poslouchali. Když tak mi do komentářů napište, co si o Ursule von der Leyen myslíte vy, jestli byste pro ní hlasovali, případně proč, a jaký jiný kandidáty třeba silný vnímáte, protože si myslím, že tam rozhodně jsou. A samozřejmě nezapomeňte odebírat a dát nastavit si notifikace. Díky a mňau. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!